Tady se něco chystá a někdo o tom neví. Ukaž, kolik toho máme. Na 2 cm tloušťky. A kam jdem? No, koupit velikonoční dárek. KTM, ale nevím, jak se to jmenuje. Tak ahoj Aničko, zdravíme tě z Lobodic a přeju ti, aby motorka dobře sloužila, tak jako mě, a přeju hodně kilometrů bez nehod. Posíláme tohle krasavce a ti slouží, bude ti slušet. Čau. Anička šla do kostela a my jdeme chystat překvapení. Budeš také na sousedový trávník vyfotit. Tak Ani, tady to máš. To si děláte srandu! Pane Bože! Pane Bože! Děkuju! Bože, to je krásná! Je krásná. Nedá, děkuju. Ahoj, Aničko, jsem úplně nová kamarádka na cestě. Máme radost, že máš radost, ale my máme radost, proč máš radost. Co ještě? Klíčky? Ano. Kde jste to vzali? Máš ty lobby obleč, Tak, tady to, když zmačkneš, Na startu. jste na start. Jo. Drž to. Tak máš radost. Jo, strašnou, děkuju moc. Úplně nádherná. Nejkrásnější na světě. Když jsou ty Velikonoce a tak se na ně netěšila, tak jsme si říkali, že ti to... Velikonoce, ale od teď budu milovat. Že ti to Máš co, děvčátko? Pane Bože. Mám pro vás otázku. Jaké to bylo? Jaké to je? Povězte nám. Nejlepší jízda v mém životě, bylo to úplně parádní, úplně nejlepší zážitek. Řekla bych, že jeden z nejlepších mého života. Super, a nebála jste se? Ani ne. Fakt jako paráda, úplně bezpečná jízda. Super, a co říkáte na nový stroj? Úžasný, úžasný, prostě perfektní. Nemám slov.
Super, děkujeme za rozhovor, hodně šťastných kilometrů přejem. Děkuji vám moc, děkuji.